Čus lidi, vítejte u dalšího videa. Koho tu máme? Pana Bonbiče. Ano. A dneska po dlouhé době jsem tu vidět já, protože většinou jsem byl u streamu a většinou byl vidět Bonbič, že jo? Přesně tak. Já jsem chtěl vám ukázat, protože Bonbič, teďkom pokud jste neviděli předchozí video, rozhodně se na ní podívejte, protože padly docela velký bangery. Nám padly dvě dobré karty, které vůbec nečekal. Nejsou vůbec fejkový. A padla nejspeciálnější karta, která může snad padnout. Z té edice Screen and Violet. A tohleto je holokarta, ale tu ta zlatá karta. Jako tohleto vidět je úplně nádherný. Já jsem myslel, že to nikdy neuvidím. Já jsem si myslel, že nikdy nebudu vidět, jaký je zlatá karta. Že prostě se říká, že na to malý procento šance. No a je to. No a já jsem si koupil taky Pokémony. To je jiná edice, ale to je jedno. A doufejme, že tam budu mít štěstí, protože jako fakt nevím. Protože Bonbič měl hodně velký štěstí. Takže jdeme se na to podívat. Takže otevřeme. Tak. Černý kódisko. Vypadá to, že na tom to nezáleží, protože se říkalo, že bílý kódisko přináší štěstí, ale i černý kódisko přináší štěstí. A jo. Ale vypadá to, že je i větší, než je. Takže zase černý kódisko. Jedna karta kartrik, plus to černý kódisko, který nebudeme vám ukazovat, a jdeme na to kódisko. Já si to budu dávat radši sem, protože aby to bylo to. Travní energie, Wooper, Pikachu, to je hezká kartička. To vlastně. Kufont, Quauxly, Seviped, nebo to, Pilar, to mám, Luxio, Kufont, počkej, to jsem měl už. Jo, no to se může být jako... No ještě Pineko, Pavmont. Jako, děláte si ze mě srandu. Kolega měl tady dobrou kartu. A já tady mám nic. Jako tohle není normální. Já jsem na to nějak uklidní, pokud dáte na tohle... Pokud dáte na tohle ten kanál aspoň nějaký lajky, tak jako... Tak to Bonbič vyměníte to Pavna. Ano. Což bych byl moc rád. Tak jo. Takže pokud se vám tady to video líbilo, což teda mi docela hodně zklamalo, dejte sem odběr, dejte sem like, sdílejte mezi své přátelé a jenom se chtěl říct, že tuhle to jsou všechny karty, které už mám. Aha. A Bonbič měl spoustu karet, které já nemám, takže dobrý. No nic, mějte se krásně, skládejte básně, dejte sem odběr, už se blížíme ke 100 odběratelům, že jo? Jo. Takže dejte sem odběr a čus. Ahoj.